Hlavní zápas turnaje Octagon Prime obstará domácí miláček Jose Wittner. Perla východu, dá se říci, člověk, který doma nikdy neprohrál a ve své kariéře prohrál pouze jednou. Mladý zápasník, travý, který namiesto toho, aby chodil na hodiny náboženstva, tajne utekal na tréninky MMA. Nerad hovorí, nemá rád trash talky, ale rád ukazuje to, čo v ňom je a činy sú jeho slovami. Veľa ľudí o mne rozpráva, že mám umelé skóre. A ja som pripravený ukázať, že to skóre má svoju hodnotu. Moja cesta za titulom pokračuje a určite v Košiciach nemením prehrať. Ukážem všetkým, kto bude budúci šampión veľtru. Teraz proti nemu bude stáť maďarský skúsený borec Adam Horváth. Do skóre 7-3. Bezmála 2 metry a pouze 77 kg. Nevídaná kombinace, ve které Horváth bude mít obrovskou výškovou převahu. Adam si po svém poslednom zápase vysloveně vypítal, že chce bojovat v rámci oktagonu. Ale i v postoji dokáže své protivníky držet daleko od sebe díky dlouhým nohám, dlouhým rukám a Wittner to bude mít hodně těžké. Just have a good record because he beat guys like not really good, so I'll be surprised him. Dostanou se do hlubokých vod MMA a užijí si společně týrání ve čtvrtém a pátém kole. Toto bude jeden z nejlepších zápasů večera. Čoskoro Octagon Prime.